borím co je dobrý. Já natočím tady toho. Kam je? Jsem zabloudil někde, ty vole. Telefonál už máme Deštník, tak to je výhoda. Trabantík se sem dostane. To je paráda. Výborně. Ta umělá hmota nic neváží. Ale a tohle ještě z kovu, ne? Možná skoro. To z takhle to není. Výborně. Martin Pidhart, Eva Pidhartová i pro vás. Památní pohárky. Za to, že jste zvládli. Rally Příbram v roce 2016. Díky moc. Za to, že jste přijeli a že jste dojeli až na cílovou rampu. Krásný polibek za odměnu z pojistkyni a manželce v jedné osobě. No já mám pocit, že tam není sleza benzínu. Že tam není benzín, jo, tak to je dobře spočítáno. Dobře jako ve Formulích 1 je potřeba to... do poslední kapky spočítat. Není tam ani ta sleza, ani toho voleje, ani toho benzínu. Už to pojede, až dostanu. Hop! Tak, Trabantíka jsme roztlačili a tímto se s vámi loučíme.